tomuto velkému balení si můžete přikoupit i tuto malinkatou lahvičku. Ta má kód 4061 a stojí 29 korun. Pozor, na Euroně ji dostanete pouze prázdnou, takže určitě doporučuji koupit si k tomu i tady toto větší balení, kde z toho většího si to přilijete do toho menšího. Tady to malé balení opravdu úžasně malinké, takže se nám vleze do kabelky, do batůšku. I pro ty z vás, kteří máte právě malé děti, vřele doporučuji. Nikdy přece jenom nevíme, kdy naše dítko, ať už teda spadne, odře se, nebo kdy ho štípne nějaký hmyz, nebo se právě venku cokoliv stane. Takhle to máte pohotovostně opravdu u sebe, stačí našplíchat a opravdu to tu ranku skvěle uklidní.